Já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tu jsem s kámošem ze Štěpou z Ostravy a ještě z Nového Jičína, kámošem Vojtu. Tak, dneska uděláme fackovací challenge, vidíte, jsem v krajině v lese, mám rodinný dům, to už asi nejspíš víte podle toho a budeme natáčet fackovací challenge, takže jak to teda uděláme? Tak jo, fackovat, jo? Ne. Ty budeš natáčet ty. Vršejnou spodek, kdo začne. Tak, takže. Kdo vyhraje, začne, jo? Tak kamen, dušky, papír. Ne, komínek. No, takže fackuješ první někoho. Ale pomalu, jo? Ne, hodně. Takže teďka já fackuji. No. To byla perda. To dostaneš. Teďka se točí směrem. Jeda, ještě jednou. Já se bojím strašně. Já už to cítím, kámo. Ne, to nemusím. Můžeš si dávat ty dvě. To musel štípnout, kámo. Ne, prosím, ne. Já nechci. Ne, musíš nehodit. Cože, ty mu na krku. Co, tak kašlem na to. Ne, já už cítím. Tak. Ty jsi nestrefil. Ne, prosím, ne. Krupí. Ne, já už to cítím. Tak, tohle je pro dnešní video, že jenom já budem mluvat s konek, ty to vole. A tohle bude pro tohle video všechno, čau.